Kateřina nebyla ani Ruska, ani dědička trůnu. Byla to bezvýznamná německá princezna, kterou všichni podceňovali. A přesto právě ona nechala zavraždit vlastního muže a stala se nejmocnější ženou světa. Ale za jakou cenu? Vítejte u Stínů velikánů. Já jsem Marek Havelstrnad a dnes vám převyprávím příběh, po kterém se budete dívat na dějiny úplně jinak. Příběh ženy, která přijela do cizí země bez peněz, bez spojenců, bez jediného slova místního jazyka a skončila jako absolutní vládkyně největší říše Evropy. Příběh plný krve, sexu, zrady a geniality. Příběh Kateřiny Veliké. Ale ne ten vyčištěný, pozlacený příběh z učebnic, ten skutečný, ten špinavý, ten lidský. Probudila se ve své ložnici. Zimní palác, Petrohrad, 6. července 1762. Dnes zabij tvého manžela. Ne tvýma vlastníma rukama. Jsi carevna. Na špinavou práci máš své lidi. Tvůj manžel je car Ruska. Petr III. Je idiot, opilec, impotent. Nenávidí Rusko, zbožňuje Prusko. A ve 34 letech si hraje s cínovými vojáčky. Ponižuje tě na veřejnosti, spí se svou odpornou milenkou. Chce tě zavřít do kláštera a oženit se s tou děvkou. Ale tomu nedovolíš. Dnes garda povstane. Dnes tě lid prohlásí carevnou. Dnes Petr zemře ve vězení na koliku. Oficiálně. Neoficiálně ho uškrtí tvoji lidé. Ty o tom víš. Nedala si přímý rozkaz, ale věděla si, jak to dopadne. Vražda beze stop, trůn bez krve na sukních. Staneš se Kateřinou Velikou. Ale nejdřív si připomeňme, jak se z německé princezny bez halíře stala nejmocnější žena Evropy. Štětín, Prusko. 21. dubna 1729. Nenarodila ses jako Kateřina. Tvoje jméno bylo Žofie Augusta Frederika Anhaltsko-Cerbská. Příliš dlouhé jméno pro příliš bezvýznamnou princeznu. Tvůj otec, kníže Kristián August, sloužil jako voják v pruské armádě. Plat mizerný, titul sice honosný, ale peněženka prázdná. Klasická německá aristokracie. Hrdosti na rozdávání, peněz ani na chleba. Tvoje matka Johana Alžběta, rozená princezna Holštínsko-Gotorbská, krásná, ctižádostivá, krutá. Zklamala se si už při narození. Jsi holka a ona chtěla kluka, dědice. Jsi k ničemu. Váš zámek není žádný zámek, je to velký dům, v zimě ledový, v létě dusný. Všude průvan, kamna čoudí, nábytek starý, závěsy vybledlé. Chudoba se schovává za tituly. Spíš v dětském pokoji se sestrou. Jedna postel pro dvě, tenká přikrývka. V zimě taková zima, že vidíš vlastní dech. Mrzneš a sníš o něčem větším. Tvoje matka je chladná, neobjímá tě, nelíbá, nechválí. Snažíš se jí zavděčit. Učíš se francouzsky, hraješ na čembalo, vyšíváš. Ona je lhostejná, nejsi dost dobrá, nikdy nebudeš dost dobrá. Tvůj otec je laskavější, ale slabý. Schovává se za novinami a lahví. Vojenská kariéra mu nevyšla, dosáhl stropu. Chudý kníže navždy zůstane chudým knížetem. Tvoje dětství je nudné, žádné plesy, žádné zábavy, jenom lekce a kostel. Luteránský kostel, přísný, ponurý. Bůh trestá hříšníky, peklo čeká na neposlušné. Bojíš se pekla, ale ještě víc se bojíš své matky. Rok 1744, je ti 15, už nejsi dítě, nejsi hezká. Nos trochu moc dlouhý, brada ostrá, postava hranatá, žádná ženskost. Ale jsi chytrá, nesmírně chytrá. Hotáš knihy, Voltaire, Montesquieu, Rousseau, francouzští osvícenci. Nebezpečné čtení pro německou princeznu, ale tobě je to jedno. Tvůj rozum je tvá jediná zbraň a ty ji ostříš každý den. Dopis z Ruska. Carevna Alžběta Petrovna zve tvou matku na návštěvu. I s tebou. Proč? Nevěsta. Carevna hledá nevěstu pro svého synovce Karla Petra Ulricha, budoucího cara. Tvoje matka je u vytržení. To je šance, to je osud. Staneš se ruskou carevnou. Už se vidí u dvora, vlivná, bohatá, důležitá. Ty tomu nevěříš. Proč zrovna tě? Jsi nikdo. Malinká princezna z malinkatého knížectví. Rusko má lepší výběr. Jenže výběr není. Carevna rozhodla. Jste pozvány. Únor 1745. Jedete do Ruska. Cesta je dlouhá, mrazivá. Přes Prusko, přes Polsko. Kočáry drkotají, silnice jsou příšerné. Onemocníš, nachlazení, horečka. Ale matka ti nedovolí zastavit.
Kupředu, jenom kupředu. Říše čeká. Moskva, únor 1745. Zima, mráz -20. Vidíš ji poprvé. Zlaté kupole, bílý sníh, dřevěné domy, vůně kouře a smůly. Cizí město, cizí země, cizí jazyk. Nerozumíš ani slovo rusky. Ale naučíš se. Naučíš se všechno. Kreml. Vedou tě do paláce. Zlato, mramor, křišťál. Neuvěřitelný přepich. Ty přicházíš ze studeného německého domu. Tohle je ráj. Ale ráj, který má svou cenu. Carevna Alžběta. Přijímá vás osobně. Silnější žena, kdysi krásná, teď už poněkud schátralá. Ráda pije, ráda se obklopuje muži, ale je chytrá a nelítostná. Měří si tě pohledem. Prohlíží tě jak zboží. Jsi zboží. Nevěsta pro synovce. Budeš-li vyhovovat, zůstaneš. Nebudeš-li, pošlou tě domů. Tlak je obrovský. Usmíváš se, klaníš se, mluvíš lámanou francouzštinou. Alžběta přikývne, ujdeš. Petr Fjodorovič, tvůj budoucí manžel. Karl Petr Ulrich, Němec krví. Vnuk Petra Velikého po matce, dědic ruského trůnu. Je mu 16, tobě 15. Vidíš ho poprvé a jsi zklamaná. Je malý, hubený, obličej samý uhřík, vodnaté oči, pisklavý hlas. Vůbec není hezký. Ale to není to nejhorší. Nejhorší je, že je hlupák. S pýchou ti ukazuje svoje cínové vojáčky. Tady je pruská armáda, tady Fridrich Veliký. Zbožňuje Prusko. V duši je Němec, Rusko je mu cizí. Rusy pohrdá, nazývá je barbary. Posloucháš a chápeš. Tenhle člověk se nikdy nestane dobrým panovníkem. Zničí Rusko, pokud ho někdo nezastaví. Svatba se plánuje rychle, ale nejdřív se musíš nechat pokřtít. Jsi luteránka, Rusko je pravoslavné. Musíš změnit víru. Tvoje matka je proti. Kacířství, zrada. Ty kašleš na její názor. Chceš trůn. Víra je detail. Křest. Červen 1745. Slavnostní obřad. Kněží zpívají, kadidlo se vznáší. Ponoří tě do vody, studené. Vynožuješ se jako pravoslavná křesťanka. Nové jméno. Kateřina Alexejevna. Po matce Alžběty. Tvé staré jméno zemřelo. Žofie už neexistuje. Je jenom Kateřina. Ruská princezna. Ale ne tak docela. Učíš se rusky každý den, několik hodin denně. Učitel říká, máte přízvuk. Ty odpovídáš, zbavím se ho. A zbavíš se ho. Za rok mluvíš líp než Petr. On ruštinu nenávidí, mluví jenom německy. Idiot. Svatba. 21. srpna 1745. Petrohrad. Velkolepý obřad. Celý dvůr pohromadě. Zahraniční vyslanci, zlato, diamanty. Šaty váží 20 kilogramů. Koruna tíží hlavu. Sotva stojíš, ale usmíváš se. Celé Rusko se dívá. Petr vedle tebe v uniformě. Pruské. Idiot na ruské svatbě v pruské uniformě. Alžběta zuří, ale mlčí. Zatím. Obřad se táhne celé hodiny. Konečně konec. Hostina, tance, víno. Všichni pijou. Ty ne. Ty pozorně sleduješ. Zapamatuješ si tváře. Kdo je důležitý, kdo ne. Kdo je přítel, kdo nepřítel. Noc. Svatební noc. Vedou tě do ložnice. Komorné tě svlékají. V noční košili si lehneš do postele. Čekáš. Petr přijde opilý, podívá se na tebe. Čekáš. A on začne mluvit o vojáčcích, o Fridrichovi, o pruské armádě. Hodinu, 2 hodiny ho posloucháš. Nakonec usne, aniž by se tě dotkl. Ráno. Jsi pana. On je impotent. Nebo ho prostě nezajímáš. Na tom nesejde. Výsledek je stejný. Dny, týdny, měsíce. Manželství není naplněno. Nespíte spolu vůbec. Petr si hraje z vojáčky. Ty čteš knihy. Jste si cizí. Alžběta zuří. Kde je dědic? Chci dědice. Předvolá si tě. Řve na tebe. Prý je to tvoje vina. Prý se nesnažíš. Prý ho nesvádíš. Nespravedlivé. Ale carevnu spravedlnost nezajímá. Carevna chce dědice. Tvoje matka taky tlačí. Dopisy z Německa. Hanobíš rodinu. Musíš porodit. Jak můžeš nerodit? Snadno, když se tě manžel nedotýká. Roky plynou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 let manželství. Žádné děti. Alžběta je zoufalá, povolá lékaře. Vyšetří tebe. Zdravá, vyšetří Petra. Problém. Fimóza. Předkoška příliš úzká. Nemůže mít pohlavní styk. Bolí ho to. Operace? Ne, Petr se bojí. Idiot. Alžběta přijme radikální rozhodnutí. Musíš porodit za každou cenu. Od kohokoliv. Hlavně ať je dědic.
Pošle k tobě muže, Sergeje Saltykova. Pohledný, vysoký, okouzlující gardový důstojník. Jeho úkol svést tě, oplodnit tě, s požehnáním carevny. Rozumíš téhle hře, nejsi hloupá, ale jsi osamělá, je ti 24. Jsi mladá, tělo touží, srdce hladový. Saltykov je zkušený, lichotky, pohledy, dotyky. Bráníš se, ale krátce. Poprvé se opravdu zamiluješ. Oddáš se mu. Rok 1752. Konečně. Sex, vášeň. Objevuješ nový svět. Tělesnou rozkoš. Jsi nenasytná. Roky abstinence explodují. Spíš se Saltykovem všude. Ve své ložnici, v zahradě, v kočáře. Riziko, že vás přistihnou, tě vzrušuje. Těhotenství. 1754. Konečně. Alžběta je nadšená. Dědic. Neptá se od koho. Je jí to jedno. Jen ať je dítě. Petr se taky neptá. Asi ví. Ale je mu to jedno. Zabývá se vojáčky. Porod. 20. září 1754. Těžký, zdlouhavý. Křičíš. Krev, bolest. Konečně dítě. Chlapec. Pavel, dědic trůnu. Alžběta ho okamžitě vezme. Nedovolí ti ho ani pochovat v náručí. Teď je její. Ona ho vychová. Ty jsi porodila. Inkubátor. Tvoje role je splněna. Ležíš v posteli sama. Prázdnota uvnitř. Nedovolují ti vidět syna. Týdny, měsíce. Alžběta si ho nechává u sebe. Je paranoidní. Bojí se, že chlapce pokazíš německými myšlenkami, protestantismem, čímkoliv. Saltykov mizí. Pošlou ho jako vyslance pryč, daleko. Splnil svou funkci, teď už ho nepotřebují. Pláčeš. První láska, první zrada. Ale učíš se. Láska je slabost, moc je všechno. Jsi zase sama, ale ne na dlouho. Jsi mladá, stáváš se atraktivnější. Moc se blíží, muži kolem tebe krouží. Stanislav Poniatovsky, polský hrabě, hezký, vzdělaný. Zamilujete se, vášnivě. Píše ti romantické dopisy, scházíte se tajně, sex, rozhovory. Je chytrý, diskutujete o filozofii, politice. Je tvá spřízněná duše. Druhé těhotenství, 1757. Dcera Anna. Taky ji vezmou, okamžitě. Alžběta je krutá. Nemůžeš vychovávat vlastní děti. Je to trest. Za co? Za to, že nejsi Ruska. Za to, že Petr je idiot. Za život. Poniatovského vyšlou jako Saltykova, použitý a vyhozený. Pláčeš, ale méně. Učíš se nepřipoutávat. Muži přicházejí, muži odcházejí. Zůstává jenom moc. Grigorij Orlov, gardový důstojník. Obrovský, silný, krásný jako bůh. Mladší než ty. Je mu 25, tobě 30. Zamiluje se do tebe, šíleně, oddaně. Ty se nezamiluješ, ty ho využiješ. Ale v posteli je výborný a je užitečný. Má 5 bratrů, všichni slouží v gardě, všichni jsou ti oddáni. To je armáda. Tvoje osobní armáda. Třetí těhotenství, 1760. Syn Alexej, bastard. Schovají ho, tajemství. Pošlou ke Kojné. Petr se nesmí dozvědět. Alžběta se nesmí dozvědět. Špinavé tajemství. Žiješ dál, usmíváš se, hraješ svou roli. Věrná manželka idiota. Rok 1761. Alžběta umírá. O Vánocích. Poslední měsíce pila. Otoky, nemocná játra. Konečně odchází. Petr III. Se stává carem. Ty jsi carevna. Konečně. Ale je to fikce. Petr tě nenávidí, ignoruje tě. Flirtuje s Alžbětou Voroncovovou, svou milenkou. Ošklivou, hloupou, ale oddanou. Chce se s tebou rozvést, oženit se s ní, poslat ti do kláštera. Zvěsti se k tobě donášejí, garda je nespokojená. Petr vydává jeden nesmyslný výnos za druhým. Nutí důstojníky holit se, to je urážka, vousy jsou pýcha. Nařizuje nosit pruské uniformy, to je zrada. Zastavuje válku s Pruskem, vrací dobytá území, zadarmo. Rusko vyhrálo, Fridrich byl na kolenou a Petr mu všechno vrátí, protože Fridricha zbožňuje. Idiot, zrádce. Garda zuří, lid zuří. Ty vidíš příležitost. Orlovovci si šeptají. Převrat. Svrhnout Petra, posadit tebe. Váháš. Je to velezrada, je to nebezpečné. Když to nevyjde, smrt. Ale když to neskusíš, klášter, nebo taky smrt. Nemáš na výběr, souhlasíš. Plán. Garda podpoří. Orlovovci agitují. Pluky jsou připraveny. Potřebuješ správný moment. Červen 1762.
Petr odjíždí do Oranienbaumu, venkovského sídla. Pije, baví se s milenkou, zapomíná na státní záležitosti. Teď je ta chvíle. Noc z 27. na 28. červen. Orlov tě budí. Je čas. Garda je připravená. Oblékáš se rychle. Mužský oděv, gardová uniforma, vysoké boty, klobouk, meč u pasu. Vypadáš jako důstojník, mladý, pohledný důstojník. Na koni cváláš do Petrohradu. Vedle tebe orlovovci. Kasárna Izmailovského pluku. Vstupuješ dovnitř. Vojáci spí. Budí je. Důstojníci je staví do řady. Oznamuješ. Petr zradil Rusko. Petr je nehodný trůnu. Já, Kateřina, přebírám moc. Pro Rusko. Pro vás. Ticho. Sekunda. 2. 3. Výbuch. Sláva, sláva, carevna jsou na tvé straně. Další pluk, Semjonovský. Totéž. Sláva, Preobraženský pluk. Sláva, celá garda je za tebou. Kostel, Kazaňský chrám. Dav. Stojíš na schodech, arcibiskup vyhlašuje. Kateřina, samodržitelka vší Rusy. Dav řve. Sláva, lid je za tebou. Zimní palác, vstupuješ. Senátoři čekají. Přísahají jeden po druhém, bojaři, úředníci, všichni. Nikdo neodporuje. Petr je v Oranienbaumu. Dozví se o převratu. Panika. Co dělat? Utéct? Bojovat? Neví. Je zmatený, posílá vzkaz. Dohodněme se, rozdělme si moc. Ty ho ignoruješ. Táhneš na něj s armádou, garda, děla, tisíce vojáků. Petr to vidí. Vzdává se bez boje. Třesoucí se rukou podepisuje abdikaci. Pláče. Ty se díváš chladně. Zatýkají ho, odvážejí do Ropši. Venkovské sídlo pod dozorem. Orlovovci a jejich lidé hlídají. Uplyne týden. 6. července. Dopis od Orlova. Petr je mrtvý. Kolika? Oficiálně. Neoficiálně ho uškrtili polštářem nebo šálou. Podrobnosti nejasné. Neptáš se. Pohřbíš ho skromně, bez poct. Jsi vdova. Jsi carevna. Jsi svobodná. Korunovace. 22. září 1762. Moskva. Uspenský chrám. Zlato, ikony, kadidlo. Ve zlatých šatech, koruna na hlavě, jablko a žezlo v rukách. Arcibiskup tě pomazává. Jsi carevna, bohem pomazaná, samodržitelka. Tvá moc je absolutní. Nikdo tě nemůže svrhnout. Jedině smrt nebo nový převrat. Ale to nedopustíš. Budeš chytřejší, tvrdší, nemilosrdnější. Budeš vládnout 34 let, déle než kterýkoliv car po Petru Velikém. Staneš se velikou. Ale za jakou cenu? První roky vlády. Reformuješ. Administrativní reforma. Rusko rozdělíš na 50 gubernií, každá s gubernátorem. Centralizace. Kontrola. Píšeš zákony. Nakaz. Liberální dokument plný osvícenských myšlenek. Voltaire, Montesquieu, Diderot. Dopisuješ si s filozofy. Obdivují tě. Osvícená panovnice. Kupuješ jejich knihovny, platíš jim penze. Diderot přijíždí do Ruska. Hovoříš s ním celé hodiny. Myslí si, že jsi liberálka. Mýlí se. Jsi pragmatička. Filozofy používáš pro reputaci, pro image. Evropa tě musí vidět jako pokrokovou, vzdělanou, osvícenou. Ale uvnitř Ruska? Uvnitř jsi samodržitelka. Na nevolnictví nesahneš. Sedláci zůstanou otroky navždy. Šlechtici jsou spokojení. Jejich moc roste. Listina práv šlechty z roku 1785. Šlechtici osvobozeni od povinné služby. Mohou cestovat, vlastnit půdu, bičovat sedláky, zabíjet sedláky beztrestně. Je to jejich právo. Kupuješ si loajalitu šlechty za cenu sedláků. Sedlácká válka 1773 až 75. Jemelian Pugačov, kozák, samozvánec, prohlásí se za Petra III., který se zázračně zachránil. Vede povstání, sedláci, kozáci, dělníci. Miliony nespokojených. Zapalují panská sídla, vraždí šlechtice, věší úředníky. Děsíš se. Tohle je hrozba. Skutečná hrozba tvému trůnu. Vysíláš armádu. Generál Suvorov, vojenský génius, rozdrtí povstání. Nemilosrdně. Tisíce popravených. Pugačova chytí, přivezou do Moskvy v železné kleci jako zvíře. Soud. Rozsudek, rozčtvrcení. 10. ledna 1775. Bolotné náměstí. Dav. Kat utne Pugačovovi hlavu, pak ruce, pak nohy.
Tělo na kolo, hlavu na kůl. Výstraha. Díváš se z okna paláce. Stačí. Pořádek obnoven. Vzpoura potlačena. Moc je pevná. Ale bojíš se. Chápeš, že lid nenávidí. Nevolnictví je nesnesitelné, ale nemůžeš ho zrušit. Šlechta by nedovolila. Svrhli by tě, jako ty si svrhla Petra. Víš, jak se to dělá. Jsi v pasti mezi lidem a elitou. Volíš elitu. Vždycky budeš volit elitu, protože elita drží trůn. Pokud vás zajímají skutečné příběhy velkých vládců, bez cenzury a bez přikrašlování, odebírejte kanál Stíny velikánů. Tady neukazujeme pozlacené portréty, ale skutečný život. Krev, sex, moc a zradu. Klikněte na zvonek, ať vám neuniknou nové díly. A teď pokračujeme v příběhu Kateřiny. Zahraniční politika. Války. Jsi bojovná. Rusko musí růst. Hranice se musí rozšiřovat. Turecko. 2 války. 1768 až 74. 1787 až 91. Vítězíš v obou. Osmanská říše, kdysi nejobávanější nepřítel křesťanské Evropy, padá pod tvými údery. Krym je tvůj. Příčernomoří tvoje. Ruská flotila, která předtím prakticky neexistovala, nyní vládne Černému moři. Jižní hranice Ruska se posouvají o stovky kilometrů. Přístup k teplým mořím, odvěký sen ruských carů, se konečně naplňuje pod tvou vládou. Potěmkin. Grigorij Potěmkin. Tvůj milenec, tvůj vojevůdce, tvůj administrátor. Je to génius. Staví města. Sevastopol, Cherson, Oděsa. Připojuje Krym. Vytváří Novorusko. Zbožňuješ ho, nejenom za postel, ale za inteligenci, za talent, za oddanost. Potěmkin je výjimečný, ne jako ostatní milenci. Je ti téměř rovný. Dopisujete si. Vášnivé, něžné dopisy. Říkáš mu dušičko, zlato, Gríšenko. On ti říká matičko, bohyně. Rok 1774. Tajně se vezmete. Ano, vdáváš se za něj. Morganatický sňatek, utajený. Není car, ale je tvůj manžel. Jediný skutečný manžel. Manželství netrvá dlouho. Pár let. Rozejdete se, ne ve zlém. Jste příliš odlišní, příliš dominantní. 2 alfy nemohou žít spolu. Ale zůstáváte přáteli, občas milenci, partnery vždycky. Až do jeho smrti. 1791. Umírá v stepi na horečku. Pláčeš. Poprvé za mnoho let. Ztratila si víc než milence. Ztratila si spolubojovníka, přítele, svou druhou polovinu. Polsko. 3 dělení. 1772, 1793, 1795. Ty, Prusko a Rakousko, si rozdělíte Polsko. Země zmizí z mapy. Připojuješ západní Ukrajinu, Bělorusko, Litvu, Pobaltí. Rusko je obrovské, největší říše Evropy. Jsi veliká, Evropa to uznává, bojí se, závidí. Jsi Němka krví, ale vybudovala si Rusko víc než kterýkoliv ruský car. Tvůj osobní život, milenci, spousta milenců, po Orlovovi, po Potěmkinovi, desítky. Oficiálně 23, neoficiálně víc, nepočítáš. Jsou mladí, hezcí, silní, gardoví důstojníci, aristokraté. Ty stárneš. 40, 50, 60. A oni mají 20, 25, 30. Věkový rozdíl, na to kašleš. Jsi carevna, můžeš si dovolit všechno. Společnost je šokovaná, moralisté odsuzují, nymfomanka, děvka. Ty se směješ. Muži střídají milenky, norma. Žena střídá milence, skandál, dvojí standard, pokrytectví. Plivneš na ně, tvoji favorité. Systém. Potěmkin vybírá, je strážce, ochránce, prověřuje kandidáty. Přijde ke dvoru malý muž, pohledný, ctižádostivý. Potěmkin ho pozoruje. Je chytrý, je oddaný, není to špion, kontrola. Když vyhovuje, představí ho tobě. Ty se podíváš, líbí se ti, bereš. Nelíbí, další. Přehlídka krasavců, procedura. Favorit podstoupí lékařskou prohlídku. Doktor zkontroluje pohlavní choroby. Nemá žádné? Schváleno. Má? Další. Favorit dostane funkci. Generální pobočník, hraběcí titul, palác, peníze, hodně peněz. Nevolníci, pozemky, zbohatne pohádkově. Cena? Tvá postel, každou noc. Kdykoliv budeš chtít. Je hračka. Drahá, ale hračka. Jak dlouho to trvá? Rok, 2, 5. Záleží. Když omrzí, odstraníš ho jemně, štědré odškodné. Další pozemky, další nevolníci. Odjeď, mlč.
Budeš-li mluvit, zničím tě. Mlčí. Jsou bohatí, jsou spokojení, ty jsi spokojená. Alexandr Lanský. Favorit v letech 1780 až 84. Tobě je 51, je mu 22. Chlapec, krásný jako anděl, laskavý, jemný. Zamiluješ se, nebezpečně. Stárneš, syty tě oslabují, ale nemůžeš přestat, zbožňuješ ho. 4 roky štěstí, vzácnost. 1784. Lanský onemocní, zápal, záškrt. Lékaři jsou bezmocní, umírá, 26 let. Jsi zdrcená, vzlikáš. Celé týdny nevychází z pokoje. Deprese. Dvůr je v šoku, carevna pláče kvůli chlapci, skandál. Tobě je to jedno, milovala si ho, bylo to skutečné. Ale život pokračuje, smutek skončí. Bereš si nového favorita, pak dalšího, pak zase dalšího. Život je krátký, rozkoše pomíjivé, ber dokud můžeš. Platon Zubov, poslední favorit. 1789. Tobě je 60, je mu 22. 38 let rozdíl. Hezký, drzý, chamtivý. Ovládá tě. Poprvé. Jsi stará, unavená, dovolíš mu to. Rozdává úřady, bere úplatky, krade. Víš o tom, přivíráš oči. Jsi osamělá, Potěmkin je mrtvý, přátelé jsou mrtví. Zubov je všechno, co ti zbylo. Iluze lásky, draze za ní platíš. Dvůr Zubova nenávidí, tvůj syn Pavel ho nenávidí. Čeká na tvou smrt, aby všechno změnil, aby zničil tvé dědictví. Víš to, vidíš tu nenávist v jeho očích. Vzala si mu ho v dětství, odevzdala Alžbětě, to ti nikdy neodpustil. Vyrostl jako cizinec, jako psychopat, jako tyran. Bude špatným carem. Víš to, ale nemůžeš nic změnit. Je legitimní dědic, tvůj syn, formálně. Ve skutečnosti syn Saltykova, možná, nevíš přesně, nechceš vědět. Pavel tě nenávidí, ty jim pohrdáš. Matka a syn, nepřátelé. Uvažuješ, že ho odstavíš od trůnu, že jmenuješ dědicem vnuka Alexandra, chytrého, hezkého, důstojného. Ale nestihneš to. Tvé zdraví v posledních letech. Stárneš, tloustneš. Dušnost, oteklé nohy. Chodíš s obtížemi. Lékaři kroutí hlavou. Potřebuješ odpočinek. Ty neodpočíváš. Pracuješ do posledního dechu. Dokumenty, výnosy, audience. Jsi carevna, nemůžeš se zastavit. Zastavení znamená smrt. 6. listopadu 1796. Ráno. Probudíš se. Obyčejný den. Vstáváš, piješ kávu, čteš dokumenty. Jsi v pracovně, pročítáš spisy. Najednou bolest v hlavě. Ostrá, nesnesitelná. Všechno se rozplývá, padáš. Sluhové křičí, lékaři přibíhají. Masivní mozková mrtvice. Jsi v bezvědomí, přenesou tě do ložnice, uloží na postel. Pavel dorazí okamžitě, na tohle čekal. Dívá se na tebe, jak ležíš bezmocná. Usmívá se. Konečně. Lékaři říkají, nepřežije, hodiny, možná den. Pavel čeká u tvého lůžka. Chce vidět tvou smrt. Zubov pláče. Skutečné slzy nebo hra? Na tom nesejde. Umíráš. Neprobereš se. Nemůžeš se rozloučit. Nemůžeš říct poslední slovo. Nic. 7. listopadu. Večer. Umíráš. 67 let. 34 let vlády. Veliká carevna. Snad největší žena vládkyně v dějinách. Možná. Tvé tělo vyšetří lékaři. Příčina smrti? Mozková mrtvice. Oficiálně. Pomluvy? Prý zemřela na záchodě. Potupně. Lež, ale houževnatá. Nepřátelé ji šíří. Pomluvy se drží jako klíšťata. I po 200 letech. Pavel. Okamžitě přebírá moc. Car Pavel I. Jeho první výnos? Zrušit všechno, co si udělala. Tvé zákony, tvé reformy, tvá jmenování, všechno. Nenávidí tě tak silně, že je ochotný zničit tvé dědictví, i když to škodí Rusku. Zubova zatknou. Tvé favority vyženou, tvé stoupence odstraní. Pavel se mstí tvému tělu, tvé paměti, tvému přízraku. Pohřeb. Velkolepý, okázalý, pokrytecký. Celý dvůr v černém. Pláčou, ale většina cítí úlevu. Tyran je mrtvý. Lze dýchat. Pavel nařídí něco bizarního. Nechá exhumovat tělo Petra III., tvého manžela, kterého si dala zabít, kterého pohřbili před 34 lety. Vykopou rakev, otevřou ji. Kostra v hadrech. Zápach, rozpad, prach. Pavel oblékne kostru do carských regálií. Koruna na lebce, jablko v kostnaté ruce. Groteska, šílenství.
Akt pomsty, jaký nemá v dějinách obdoby. Postaví rakev vedle tvé, dvojitý pohřeb. Manžel a manželka konečně spolu, ve smrti. Ironie. Nenáviděli jste se za života, Pavel vás spojuje po smrti. Pomsta, ponížení, i mrtvou tě nenávidí. Průvod. Rakve vezou do Petropavlovského chrámu, hrobka carů. Davy na ulicích mlčky sledují. Co si myslí? Radují se? Truchlí? Jsou lhostejní? Dějiny to nezaznamenaly. Pohřbená vedle Petra, svého manžela idiota, své oběti. Na věky. Náhrobek uzavřen, deska nahoře, nápis. Kateřina II. Veliká. Ano, jsi veliká. Tvůj život skončil. Co jsi zanechala? Říši obrovskou, silnou, bohatou. Hranice rozšířeny. Krym, Příčernomoří, Polsko, Pobaltí. Rusko je velmoc, díky tobě. Kultura. Založila si Ermitáž, jeden z největších muzeí světa. Kupovala si obrazy, sochy, knihovny, tisíce uměleckých děl. Stavěla si divadla, akademie, univerzity. Vzdělávání se rozšiřovalo, elita se kultivovala, Rusko se europeizovalo. Díky tobě. Ale za jakou cenu? Nevolnictví si nezrušila, naopak posílila. Miliony sedláků zůstaly otroky, bez práv, bez svobody. Mohli je prodat, koupit, znásilnit, zabít beztrestně. Věděla si to, nemohla si to nevědět. Ale vybrala si šlechtu proti lidu, zradila si své osvícenské ideály, kvůli moci. Pugačovovo povstání. Utopila si ho v krvi. Tisíce popravených, desítky tisíc deportovaných. Teror proti vlastnímu lidu, kvůli pořádku, kvůli trůnu. Cenzura. Novikov, nakladatel a osvícenec, kdysi tvůj stoupenec, kritizuje nevolnictví. Zavřeš ho do pevnosti, 15 let. Radiščev, spisovatel. Cesta z Petrohradu do Moskvy. Kniha o utrpení sedláků. Neřídí zatčení, soud, rozsudek smrti, pak zmírnění, vyhnanství na Sibiř. Milost? Ne. Propaganda. Evropa se dívá. Popravit spisovatele nemůžeš, špatný image. Francouzská revoluce, 1789. Jsi zděšená. Král popraven, monarchie svržena, republika, chaos, teror. To může přijít do Ruska. Zakážeš jakékoliv zmínky. Cenzura se zpřísní. Francouzské knihy se pálí, Francouzi se vyhošťují. Paranoje. Bojíš se revoluce. Do posledního dne. Tvé děti, Pavel, tvůj syn, nenáviděla si ho. On tebe. Vládne 4 roky. Špatně, tyransky. Důstojníci ho nenávidí. 1701. Převrat. Zabíjí ho v jeho vlastní ložnici. Uškrtí šálou. Jako Petra. Ironie. Dějiny se opakují. Násilí plodí násilí. Anna, tvá dcera od Poniatovského, zemřela jako nemluvně. Rok a 3 měsíce. Neznala si ji. Alžběta ti ji vzala hned. Alexej Bobrinský, tvůj nemanželský syn od Orlova. Ten přežil. Dala si mu příjmení. Hraběcí titul. Peníze. Ale ne lásku. Nemohla si. Připomínal hřích, slabost. Žil tiše. Zemřel v 1831. 69 let. Déle než ty. Tvoji vnuci, Alexandr, tvůj miláček. Vychovala si ho sama, jako Alžběta vychovala Pavla. Kruh se uzavřel. Alexandr se stal carem po otcově zavraždění. Věděl o spiknutí, možná. Nezabránil mu. Komplex viny, Alexandr I. Přemožitel Napoleona, osvoboditel Evropy. Veliký car. Tvůj vnuk, tvé dědictví. Ta lepší část. Tvoji milenci, co se s nimi stalo? Orlov tě přežil, zemřel v 1807. Bohatý, nešťastný. Miloval tě. Ty si ho využila. Věděl to, snášel to. Oddaný do konce. Potěmkin. Mrtvý v 1791. Tvá polovice. Tvůj spolubojovník. Tvůj génius. Bez něj si slabší. Zemřel včas. Neviděl tvůj konec. Neviděl Pavla. Snad lépe. Zubov. Po tvé smrti ho Pavel vyhnal. Žil v zahraničí. Vrátil se za Alexandra. Spiklenec. Organizátor Pavlovy vraždy. Tvého vlastního syna. Ironie. Tvůj poslední milenec zabil tvé první dítě. Kruh se uzavřel. Zubov zemřel v 1822. Bohatý, nikým nemilovaný. Ostatní se rozpustili v dějinách. Příjmení bez tváří. Jména bez osudu. Ty si je využívala. Oni tebe. Spravedlivá výměna. Tvá reputace. Zaživa. Evropa se obdivovala. Osvícená panovnice. Filozofka na trůně. Voltaire psal ódy. Diderot chválil.
Fridrich II. Si vážil. Viděli fasádu, krásnou, liberální, pokrokovou. Za fasádou nevolnictví, teror, cenzura. Ale Evropa se nedívala, nebo nechtěla vidět. Pohodlná lež. Po smrti se reputace měnila. 19. století. Historici bádali, dokumenty se otevíraly, pravda vycházela najevo. Vražda Petra, milenci, pokrytectví. Reputace utrpěla. 20. století, sovětská éra. Jsi nepřítelkyně, carevna, utlačovatelka lidu, spolupachatelka nevolnictví. Tvé pomníky nestavili, tvé jméno neoslavovali, zamlčovali tě. 21. století, částečná rehabilitace. Jsi veliká, rozšířila si říši, vytvořila kulturu. Ale jsi tyran, rozporuplná postava, génius i monstrum, osvícenkyně i despotka. Tvůj osobní život, sexuální skandál. Po 200 letech se stále probírá. Kolik jsi měla milenců? 23 oficiálně, víc neoficiálně. Přesné číslo neznámé, nepočítala si. Mýty, legendy, špinavé, lživé, ale houževnaté. Mýtus o koni, že jsi zemřela při sexu s koněm. Absurdita, naprostá lež. Ale fáma se rozšířila po Evropě, po celém světě. Proč? Protože lidé chtějí věřit. Silná žena, sexuálně aktivní, takže musí být úchylná. Logika nenávistníků. Pornografické obrázky. Kreslili je za tvého života, kreslí dodnes. Ty s milenci, v obscénních pózách, se zvířaty, s několika muži najednou. Fantazie chorých mozků. Ale formují obraz. Kurva na trůně, nymfomanka s korunou. Pravda je složitější. Měla si ráda sex. Ano. Nestyděla ses. Byla si žena s apetitem v mužském světě. Muž s milenkami. Norma. Žena s milenci. Skandál. Dvojí standard. Ty na něj kašlala. Brala sis, co si chtěla. Muže, moc, slávu. Neomlouvala ses. To z tebe dělá silnou ženu. Nebo hříšnici. Záleží na úhlu pohledu. Tvůj nábytek. Legenda, že si měla nábytek s pornografickými vyobrazeními. Stoly, židle, postele s vyřezávanými výjevy sexu, orgií. Pravda? Částečně. Měla si budoár, intimní místnost. Byly tam erotické malby, sochy, antické. Ne pornografie. Umění. Erotické umění. Ale nepřátelé přeháněli. Udělali z toho pornografický palác. Lež s jádrem pravdy. Nejnebezpečnější druh lži. Tvá korespondence. Tisíce dopisů se zachovaly a byly publikovány. Co ukazují? Inteligenci. Obrovskou inteligenci. Jsi vzdělaná, sečtělá, vtipná. S Voltairem jsi dopisovala 20 let, stovky dopisů. Diskutovali jste filozofii, politiku, literaturu. On tě obdivoval, ty si jí manipulovala, využívala ho na propagandu. Diderot. Koupila si jeho knihovnu. Zaplatila si obrovské peníze, ale nechala mu doživotní užívání. Štědrost nebo investice do image? Přijel do Ruska, hostoval měsíce. Denně jste rozmlouvali. Navrhoval radikální reformy. Ty jsi ho vyslechla, přikyvovala, neudělala nic. Po odjezdu psal, je moudrá, je pokroková, je nadějí Evropy. Propaganda zabrala. Poniatovsky, tvůj bývalý milenec. Udělala si z něj polského krále. Ano, korunovala si bývalého milence. Loutka na polském trůně. Vládl, ty si tahala za nitky. Pak si Polsko zničila. 3 dělení, země zmizela. Poniatovský abdikoval, zemřel v exilu v Petrohradě. U tebe. Dovolila si mu žít v paláci. Milost nebo výsměch? Zemřel v 1798, 2 roky po tobě. Zlomený, využitý, vyhozený. Tvůj přínos kultuře je obrovský. Ermitáž si založila v 1764 jako soukromou sbírku. Koupila 225 obrazů v Berlíně od obchodníka. Začátek. Pak více. Kupovala si celé sbírky v Paříži, v Londýně, v Římě. Tisíce obrazů. Rembrandt, Rubens, Tizian, Caravaggio. Mistrovská díla. Schromáždila si jednu z nejlepších sbírek v Evropě, v ledovém Petrohradě. Paradox. Barbarské Rusko a největší muzeum světa. Tvá zásluha. Ruská akademie věd. Podporovala si ji, financovala expedice po Sibiři, na Dálný východ, geografické objevy, vědecké výzkumy. Lomonosov. Zemřel v 1765, v tvém prvním roce vlády. Uctila si jeho památku, ale nic víc. Věda pro vědu tě nezajímala.
Věda pro prestiž? Ano. Smolný institut. První ženská vzdělávací instituce v Rusku. 1764. Založila si ho pro šlechtické dívky. Vzdělání, hudba, jazyky, etiketa. Absolventky se stávaly vychovatelkami, učitelkami, dvorními dámami. Pokrok? Ano. Pro šlechtičny. Pro sedlačky nic. Ty zůstaly otrokyněmi. Tvá legislativní činnost. Nakaz ze 1767. Psala si ho osobně. Roky práce. Rozsáhlý text. Liberální myšlenky. Voltaire, Montesquieu, Beccaria. To nejlepší z osvícenství. Svolala si komisi. Zákonodárná komise. Zástupci z celého Ruska. Šlechtici, kupci, kozáci. Dokonce i sedláci. Pár. Úkol? Projednat nakaz. Sepsat nový zákoník. Výsledek? Nic. Komise pracovala přes rok. Spory, debaty, řeči. Žádné zákony. Rozpustila si ji. Oficiální důvod – válka s Tureckem. Skutečný důvod – šlechta nechtěla reformy. Nevolnictví nesahat. Souhlasila si. Moc je cennější než principy. Nakaz zůstal na papíře. Krásná slova. Prázdná slova. Ale propaganda zabrala. Evropa tleskala. Osvícená panovnice. Uměla si se prodávat. Jak si vypadala? Mladá. Střední postava, štíhlá. Tvář příjemná, ne krasavice, ale přitažlivá. Chytré oči, živé, pronikavé. Okouzlující úsměv, když si chtěla. Hluboký, příjemný hlas. Elegantní vystupování. Královské držení těla. Střední věk, přibíráš. Postava se rozplývá. Obličej se zakulacuje, dvojitý podbradek. Ale moc a bohatství kompenzují. Oblékáš se nádherně, šperky, kožešiny, hedvábí. Vypadáš impozantně. Stáří. Jsi silná žena. Dušnost, sotva chodíš. Obličej oteklý, ale pohled ostrý. Rozum neslábne, charakter se nemění. Jsi carevna do posledního dechu. Tvůj denní režim. Přísný. Vstáváš v 6 ráno, silná černá káva. Práce, dokumenty, výnosy, zprávy. Do oběda. Oběd ve 2. Jíš umírněně, nemáš ráda přehánění. Pak odpočinek. 1, 2 hodiny. Procházka, když počasí dovolí, nebo čtení. Večer. Audience, plesy, divadlo, společnost. Jsi neustále na očích. Carevna nemá právo na soukromí. Noc. Favorit, pokud nějakého máš. Sex nebo prostě společnost. Rozhovor. Spánek pozdě. Ve 2 v noci. Málo spíš. 4-5 hodin. Nevyčerpatelná energie. Až do posledních let. Tvé návyky. Kouříš? Ne. Šňupeš tabák? Módní zvyk 18. století. Tabatěrka vždycky při ruce. Zlatá, ozdobená diamanty. Šňupeš často během dne. Stimulant. Pomáhá přemýšlet. Piješ? Umírněně. Víno k obědu, šampaňské na přijetích. Nikdy se neopíjíš. Opilá carevna je slabá carevna. Pamatuješ Alžbětu, alkoholičku. Neopakuješ chyby. Hraješ karty, oblíbená zábava. Vist, preference. Sázky malé, pro napětí. Nehraješ hazardně, hraješ opatrně. Skoro vždycky vyhráváš. Ne štěstí, kalkul. Umíš počítat karty, lidi, šance. Píšeš, hodně. Dopisy, výnosy, poznámky. Dokonce divadelní hry, satirické komedie. Vydáváš anonymně, úspěch průměrný, ale baví tě to, tvorba je ventil. Sbíráš knihy, obrovská knihovna. Tisíce svazků, francouzské, německé, anglické, ruské. Hltáš knihy celý život, do posledních dnů. Knihy jsou tvá vášeň, větší než muži, i když muži taky. Tvá krutost. Byla si krutá, když bylo třeba. Pugačov, rozčtvrcen na náměstí. Nařídila si to. Tisíce popravených, oběšených, deportovaných. Teror proti povstalcům. Nelitovala si. Vzpouru nelze odpustit. Novikov, Radiščev, političtí vězni. Zavírala si bez soudu, bez advokátů. Tvá vůle je zákon. Tvé rivalky, kněžna Tarakanová. Samozvankyně, prohlásila se za dceru Alžběty, za dědičku trůnu. Nařídila si ji tajně zadržet v Itálii, převést do Ruska, zavřít do Petropavlovské pevnosti. Zemřela tam za 4 roky na tuberkulózu. Oficiálně. Zvěsti říkají, že se utopila při povodni v Cele. Neplakala si. Rivalové musí zemřít. Tvoji nepřátelé se tě báli. Správně. Byla si nebezpečná, nemilosrdná. Když byl trůn ohrožen, nic tě nezastavilo. Ani morálka, ani soucit, ani svědomí. Moc nade vše. Tvá štědrost. Byla si štědrá, když se to vyplatilo.
Favoritům miliony rublů, tisíce nevolníků, paláce, pozemky. Platila si za věrnost, za postel, za mlčení. Šlechticům listina práv, privilegia, osvobození od daní, od služby. Kupovala si loajalitu celé třídy. Úspěšně. Umělcům, spisovatelům, filozofům. Penze, zakázky, nákupy. Investovala si do kultury, pro prestiž, pro dějiny. Prostému lidu nic. Sedlákům bič, šlechticům cukr. Třídní systém fungoval ve tvůj prospěch. Tvá lstivost. Byla si lstivá, geniálně lstivá. Diplomacie. Manipulovala si evropskými dvory, hrála na rozpory. Prusko proti Rakousku, Francie proti Anglii. Uzavírala si spojenectví, porušovala spojenectví bez mrknutí oka. Jedině výhoda. Dělení Polska. Dohodla se s Pruskem a Rakouskem. Sousedé zničili souseda, rozdělili si mrtvolu. Cynické, efektivní. Polsko zmizelo, Rusko vyrostlo. Dvorní intriky. Udržovala si moc 34 let ve světě spiknutí, zrad, otrav. Jak? Lstí. Držela si rovnováhu mezi frakcemi, mezi rody. Nikomu si nedala příliš mnoho moci. Rozděl a panuj. Prastarý princip, který funguje vždycky. Tvé dědictví je rozporuplné. Říše. Rozšířila si hranice. Přístup k Černému moři. Krym, Novorusko, Polsko. Území se zvětšilo o 500 000 čtverečních kilometrů. Počet obyvatel se zdvojnásobil. Z 19 na 36 milionů. Rusko se stalo velmocí. Evropskou velmocí. Už ne asijská periferie. Hráč na světové scéně. Tvá zásluha. Kultura. Ermitáž, akademie, divadla, univerzity. Rusko se europeizovalo. Elita se vzdělávala, umění kvetlo. Zlatý věk šlechty. Pro šlechtice ráj, pro sedláky peklo. Nevolnictví, tvůj největší hřích. Nezrušila si ho, naopak, posílila. Připoutala k půdě ještě víc lidí, miliony. Otroctví kvetlo. Je to obludné, je to neodpustitelné. Je to tvé dvojí dědictví. Světlo a tma, velikost a hrůza. Tvá smrt. 7. listopadu 1796. 67 let. Na svou dobu si žila dlouho. Zemřela si rychle. Mrtvice, bez utrpení, bez agonie, bez pokání. Nekála ses. Nebylo zač. Udělala si, co si musela. Přežila si, zvítězila si, vládla si. Stala se s velikou. Cena byla vysoká. Krev, zrada, lži. Ale zaplatila si ji bez váhání. Tvé tělo leží v Petropavlovském chrámu. 228 let. Vedle Petra, tvého manžela oběti. Vedle Pavla, tvého syna nenávistníka. Vedle carů, tvých dědiců. Dynastie Romanovců. Si její součástí. Němka krví. Romanovka trůnem. Ruska volbou. Turisté přicházejí, dívají se na hrob, fotí. Co si myslí? Obdivují, odsuzují, obojí. Jsi rozporuplná, nejsi svatá, nejsi démon, jsi člověk. Složitý, ctižádostivý, nemilosrdný, chytrý, vášnivý. Jsi německá princezna bez halíře. Stala se s ruskou carevnou. Zabila si manžela, zmocnila se z trůnu. Střídala si milence do samé smrti. Rozšířila si říši, vybudovala si kulturu. Zotročila si miliony. Jsi veliká a jsi monstrum. Obě pravdy najednou. Takové jsou dějiny. Složité, špinavé, lidské. Tvůj poslední den. Vraťme se. 6. listopadu. Probudila ses, aniž bys věděla, že je to naposledy. Vypila si kávu, jako vždycky. Pracovala si, četla dokumenty, jako vždycky. Nic nenasvědčovalo. Pak ta bolest. Ostrá, náhlá. Všechno skončilo za pár vteřin. Padla si, ztratila vědomí, už ses neprobala. Smrt přišla rychle, bez varování. Nestihla si se rozloučit, nestihla si napsat závěť, nestihla si jmenovat dědice. Pavel vyhrál automaticky, prohrála si poslední partii. Ale prohrála si vůbec? Vládla si 34 let, vytvořila si říši, vstoupila si do dějin navždy. Kateřina Veliká. To jméno přetrvá staletí, tisíciletí. Dokud existuje Rusko, dokud existují knihy, si nesmrtelná. Skrze paměť, skrze dědictví, skrze rozpory. Co říct na závěr? Nebyla si dobrý člověk, ale byla si veliká panovnice. Možná největší žena vládkyně v dějinách. Dokázala si, že žena může vládnout stejně dobře jako muž. Ne, lépe, chytřeji, déle, efektivněji. Rozbila si stereotypy, rozbila si systém, vytvořila si nový, svůj.
Jsi Němka, která se stala Ruskou celou duší. Cizinka, která milovala Rusko víc než Rusové sami. Carevna, která četla Voltera a bičovala sedláky. Rozporuplnost je tvá podstata. Život tvé umění. Moc tvá vášeň. Žila si naplno, vášnivě, nemilosrdně, do poslední sekundy. Neomlouvala ses, nekála ses, nelitovala. Byla si sama sebou do konce. To z tebe dělá velikou. To z tebe dělá člověka. To z tebe dělá nesmrtelnou. Kateřina II. Veliká carevna. Vražedkyně. Milenka. Tyran. Osvícenkyně. Legenda. Příběh je u konce. Tvůj příběh. Špinavý, krvavý, veliký. Přesně takový, jaký si ho stvořila. Vlastníma rukama, vlastní vůlí, vlastní nemilosrdnou odhodlaností přežít, zvítězit, vládnout. A zapsat se do dějin tak hluboko, že tě z nich už nikdo nevymaže. Zvítězila si. Navždy. A svět si tě bude pamatovat. Se vším tím světlem i tmou. Se vší slávou i hrůzou. Chcete znát pravdu o dalších velikánech dějin? Bez cenzury, bez lží, bez přikrašlování? Já jsem Marek Havel Strnad a tohle byl kanál Stíny velikánů. Odebírejte, klikněte na zvonek a uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou.